ker imamo samo eno uro časa, smo se domenili tako, da naj najprej besedilo govori samo zase, tako da bi povabila Bohomilo, da prebere nekaj iz romana. Potem bo pa Tatjana prebrala odlomek v slovenščini. Ukázka z 8. kapitoly, která se jmenuje Velký kněžství. To byl odlomek iz poglavja, iz 8. poglavja, ki se jmenuje v odkupnem centru 3. Necítím, nebo naopak cítím až moc svalina nohou, když se sešel se výkup do skola a rychle ho vedu ke dveřím. Hodiny na věži právě dvakrát po dvě. Ještě snad stíhám. Vezmu za kliku, ale už je zavřeno. Snažím se podívat do nich prostorým okénkem ve dveře. Myslím, že tam pořád jsou. Zadu ze skladu se ozývá hlasitý chlapský smích. Po tom všem dnes mám dnes docela kuráž, takže se obvážu a na ty dveře pořádně zahuším. Dlouho se nic neděje a smích uvnitř neustává. Zahuším ještě jednou. Je mi tato. Za pár okamžiků už slyším přibližující se kroky. Jako když se ke mně valí obrat. Je to jasné. Službu má nějaký. Co mu vlastně řeknu? Jak vysvětlím, co jsem si to dovolila? Už ho přes skoli vidím. Má hotérky s šandaly přímo na nahém důstem těla. Kromě si mi ale vyndal to klíště, nebo se samou dostalo, když se dostatečně napícalo. Spadlo mu rukávo a pak ho rozmáčklo, když se po dlouhém dní konečně posadil. Potlačím šklad, než žádný smr. Měla by spíš nasadit provinivý výraz. Jáky odemkne dveře a bez slova je otevře do pořádu, jako by přímo říkal, prosím. Pozdravím, nic nevysvětluju a vleču z úzběr dál. Nahoru po schodech až k váze. Jakmile se uvnitř, spadne ze mě kus kamene. Další kus se však stále drží, protože se ještě nerozhodlo, jak to tentokrát dopadlo. Vůně byly, je tu dnes přímo hmatatelná. Navíc se přímo ve výšce hlavy mísí s pachem levného kafe. Zatočí se mi hlava a posune žaludek. Jáky je bude zvěle trpělý a místo toho, aby vztekle odbil moji dřinu v papírových pitlicích, pomalu nese na velkou váhu přesvědčku. Něco si brouká a zvážený pytel odnáší dozadu do skladu. Prázdné pytle vrací dokonce tři, kdy abych měla do příště co naplnit. Já se snad i v této vyhraněné lidské situaci usměju nebo co? Ale ne, je to spíš zamračení. Přesvědčka navíc by se žádnou radost nepůsobí. 29 korun černé na bílé. Měsíček o 2 koruny víc. Výpa je za 60. Celkem 120 korun. Na chvíli se mi rozbojí pohled, ale pak to musím podepsat, takže žádné potlačované naříkání. Stovka je přece taky dobrá. A když se sečtou všechny úterky, v září to bude pěkné číslo. Ne, žádné pěkné číslo. Zase se to nevyplatilo. To přece není možné, já už nemůžu přidat. Celé díry pouštím duši a pak za to nemám ani 200. Nedostanu vůbec žádný papír. Všechno mi Jáky vyplácí v drobných mincích. Ani tu posranou vacku mi nedá v celku. Jen po 2 korunách to by snad dělá na schvál. Takové nemůžeme. Beru výpis a odkázím. Další úterní rozčarování, pro které jsem si dobrovolně přijala rychlosti vlastní. Cítím horké pálení na srdci. Takže to praskne, poteče z očí. A u toho už já chyb nemusím. Ale byl hodný, že mi odemkl. Taky mohl dělat, že neslyší a dál se škrábat mezi nohama. Ještě než se za mnou zavouknou dveře, zaslechnulo, jak někomu vzadu v kumpátu zvesela oznamuje mých 120. Komu to jako říká? To se mi vysmívá. Já se ale urážet nenechám. Tohle mě neporazí. Jákým je sice velký pán, který obsluhuje váhu i kasu, ale zároveň je to primitivní prase, které by nedokázalo usušit ani pomerančovou bůru. Hlavně, že pije lepý stavkan z jednoty. Odemykám kolo, mačkávám prázdné pytle do košíku a nasedám. Na poslední chvíli si všiml, že o pár metrů dál u zdi stojí kolo ještě jedno. Ten pohled mě bodne, protože ten stroj dobře znám. Léta stál u nás na dvoře. Vašek byl pyšný, že se na ní naučil jít bez protézy. Páty ho sice pomlouvali, že by neměl sundavat, že to je strašidelné, co je. Ale jemu se s jednou rukou jezdilo líp. Zřejmě to platí pořád. Možná právě díky svému
potom kamarád, kdyby já tím podržel dveře otevřené. Zatímco zvonek na tým zlehkací tlumu a já se vstoupala na horno zvonek. Vzhledu v kumbále se krčil tajný svědek úterního drámy a neodvažoval se vítat na nás. Celé odpoledne otrčel a poslouchal Jákimovi z prosté řeči a stížnosti na vedení tlumu. Málem ho vzdal a odjel domů, když v tom se venku lihl poslední stín a on se dočkal. Jsem slabá, možná ani nedojedu domů. Přesto beru všechny věci, nasedám na kolo a šlapu. Musím pryč. Třeba jen o pár metrů dál, o 2-3 domy doleva, pryč za zatáčku do stínu, odkud tam mě nebude vidět žádných oken. Čekám, až vytiskne pláč a odletí někam mezi větve s posledním černovým větrem. Lítost je však tlumena s matkem, napětí a únavou. A do toho všeho prosakují nemilosrdné paprsky odpoledního slunce. Poslední úterý měsíci černý. Nikdy ani mráček. Zjištím si to z kopce dolů poháněná vnitřním nekvidem a začínajícím létem a ani mě nenapadne zahloubit nám do ulice. Prostě se ještě musí něco stát. Tohle zdaleka nebude konec šíleného dne. Nabírám na rychlosti. Pravou rukou brzdit nemůžu, ale má drží všechny prázdné tašky a pytle, které mi z košíku ulehnu. Řídit se na louku mě nestojí vůbec nic. Chvíle mi mám z té rychlosti závrat, ale jako vždy to uřídím a z kola neodletím. Pár metrů to stále vypadá jako uvnitř před koncem světa, ale pak v kolotrávě zpomalí a já musím začít šlapat. Skučím a vrčím u toho jako zraněné zvíře a nakonec i ječím. Dám do toho zvuku všechno, jedině tak přestávám vnímat, co všechno mě bolí. Jakmile cvakne v hlavě, realita se kravatí a oblupuje a pod ní je tak všechno docela jiné. Vzduch kolem opět nabírá na síle a já se řítím dál. Dostanu se až na břeh řeky a mířím podél něho směrem k hory. Teď už jsou tu takové kameny, že to vypadá na soud výdenného letitého kola, ale nezastavuje. Obraz je rozmazaný a trhavý, signál se ztrácí. Kameny pod pneumatikou se zvedají a odlétají kamsi do větví, pak se vracejí zpátky a půjčou do hlavy. Řechtám se jako stará kobyla a vyjíždím do vody. Tohle jsou skutky, o kterých rozhoduju já. Jen já. Nemám už pytle, za moment není řidítka a nakonec ani sebe. Dobrovolně a naráz mění skupenství. Ten veškerný úterní nechyt ve mě vybouchne. Vody se vybalí obrovské bubliny a vyplaší ryby na několik kilometrů daleko. Směju se. A vůbec vydávám tolik nenadálých zvuků, že mi z toho tečou i slzy. Je tu hloubka. Jsem pod vodou. Potápěj v mém kuravém mozku jako vysvědčí. Jiné zvuky a jiné pohyby. Je mi jasné, že až se vynožím, čeká mě spoustu starostí. Proto ten okamžik co nejvíc oddaluji. Pak pomalečku mrkám těsně nad hladinou a doufám, že se třeba ještě proměním v rybu. Proboha, ať se proměním v rybu. Ale ne, jsem to pořád já a ponesu si odpovědnost. V chatách byli lidé, kteří mě viděli. Později budou vypovídat, že mě zachránili, ale prdles. Sama bych taky dokázala vylézt. Ale uznávám, že křiku bylo na jeden den moc. Bohužel nemůžu zaručit, že se to nebude opakovat. Zběr léčivých bylin má na člověka zkoumý vliv. Slovensko. Aha, pa najprej pod opomba pod črto. En evro je približno 25 kron. Tako da si boste znali tudi računati, kaj so krone omenjene. Koliko zasluži ta punca, ki nabira zemljišča. Ne čutim ali pa nasprotno še preveč čutim mišice na nogah, ko pred odkupnim centrom zaskočim z kolesa in ga hitro peljem kuratom. Ura na stolpu je pravkrat dvakrat odbila. Nemara še nisem zamudila. Primem za kljuko, pa je že zaklenjeno. Skušam pogledati noter skozi zastekljeno okence na vrati. Mislim, da so še zmeraj tam. Iz skladišča se sliši glasen moški smeh. Po vsem tem danes sem kar nekako korajžna, tako da se sprostim in pošteno pobutam po vrati. Dolgo se ne zgodi nič in smeh notri notihne. Pobutam še enkrat. Nerodno mi je. Čez nekaj trenutkov že slišim približujoče se korake. Kot bi proti meni lomastil velikan. Jasno je, da danes dela Jakim. Kaj naj mu pravzaprav rečem? Kako naj mu razložim, kaj sem si privoščila? Zdaj ga skozi steklo tudi že vidim. Ima delovne hlače z naramnicami, oblečene na golo, debelo telo. V
Kdo nekaj mu je zadnjič izvlekel tistega klopa? Ali pa se je spustil sam, ko se je dovolj napil? Mu je padel v hlače in ga je potem strl, ko se je po dolgem dnevu končno usedel? Potlačim nasmešek, samo nobenega posmeha. Prej bi si morala nadeti izraz polnke sanja. Jahim odklene vrata in jih brez besed nastežaj odpre, kot bi naravnost rekel izvolite. Pozdravim, nič ne razlagam in vlečem svojo vero naprej. Gor po stopnicah vse do tehtnice. Brž ko sem notri, se z mene odvali kos kamna. Drugi kos pa se še vedno drži, ker še ni odločeno, kako se bo končalo tokrat. Von zelišč je danes naravnost otopljiv. Za povrh se prav v višini glave meša z duhom po poceni kavi. Zavrti se mi v glavi in zganja želodec. Jahim je sumljivo potrpežljiv in namesto, da bi besno zavrnil moje garaško delo v papirnatih škrnicih, počasi nese preslico na veliko tehnico. Nekaj brunda in zvezano vrečo odnese zadaj v skladišče. Prazne vreče mi vrne kar tri, češ da bom imela prihodnič kaj napolniti. Pa sej se bom na vkljub tej omejeni človeški situaciji še nasmehnila ali kaj. Ampak ne, zaradi tega bi se bilo bolje namrgoditi. Preslica na potrdilu ne daje nobenega razloga za veselje. 29 kron, črno na belo. Ognič 2 kroni več, za lipo 60. Skupaj 120 kron. Za trenutek se mi razteži pogled. Ampak potem moram to podpisati, tako da nobenega pridušenega tarnanja. Stotak je vendar v redu in ko se bodo sešteli vsi torki, bo to septembra lepa številka. Ne, nobena lepa številka. Že spet se ni splačalo. To ni mogoče. Jaz ne morem delati več kot toliko. Po cele dneve dušo izpuščam. Potem pa od tega nimam niti 200 kron. Ne dobim prav nobenega papirja. Jahim mi vse izplača v manjših kovancih. Še v sranih 20 kron mi ne da celih, ampak po 2 kroni. To mi dela za nalaž, kakšno ponižanje. Vzamem potrdilo in odidem. Še eno torkovo razočaranje, po katero sem se prostovoljno pripeljala si to ste bliska. Zapeče mi pri srcu. Kmalo bo počilo in teklo iz oči, zato pa ni treba, da je Jahim zraven. Ampak bil je dober, da mi je odklenil. Lahko bi se tudi delal, da ne sliši in se še naprej praskal med nogami. Preden se za mano zalokutnejo vrata, ga zaslišim, kako nekomu v kamrici odzadej veselo oznani mojih 120. Nekomu to pravi, se mi posmehuje, ampak jaz se ne bom pustila žaliti, tole me ne bo pobilo. Jahim je res da velik gospod, ki stoji za tehtnico in blagajno, hkrati je pa primitivno prase, ki ne bi znala posušiti niti pomarančne lupine. Glavno, da pijem leto standard iz samo postrežne. Odklenem kolo, stlačim prazne vreče v košaro in se zavihtim na sedež. V zadnjem hipu opazim, da par metrov naprej v zidu stoji še eno kolo. Ta pogled me zbode, ker ta bicikl dobro poznam. Leta je stal pri nas na dvorišču. Vašek je bil ponosen, da se je na njem naučil voziti brez proteze. Babe so ga sicer upravljale, češ da je ne bi smel snemati, da je grozljivo, kadar ga vidijo na kolesu, ampak njemu se je z eno roko bolje vozilo. Očitno to še vedno velja. Mogoče mi je Jahim odprta vrata pridržal prav zaradi svojega starega prijatelja. In medtem, ko je zvonec nad njima nalakno pocimljal in se jaz uspenjala po stopnicah, se je odzadej v kamrici pritajeval skrivni pričevalec torkove drame, in si ni upal na glas dihati. Celo popoldne je tičal tukaj in poslušal Jahimove kvante in pritoževanje čez vodstvo firme. Skoraj da je že obupal in šel domov, ko je zunaj kušknila zadnja senca in je le dočakal. Slabi me in mogoče mi niti ne bo uspelo prikolesariti do doma. Kljub temu vzamem vse stvari, zajaham kolo in poganjam. Moram stran, pa čeprav samo par metrov naprej, 2-3 hiše na levo, stran za ovinek v senco, kjer se me ne bo videlo z nobenih okenj. Čakam, da izbruhne jok in odleti nekam odveje z zadnjim in nizkim vetrom. Toda obžalovanje dušijo zmedenost, napetost in utrujenost, vse to pa pronicajo neusmiljeni žarki popoldanskega sonca. Zadnji torek v mesecu juniju, nikjer niti oblačka. Švistim dol po klancu, medtem ko me žene ta notranji nemir in pričinjajoče še se poletje,
in mi niti ne pade na pamet zaviti v našo ulico. Enostavno se mora še nekaj zgoditi. Tole še zdaleč ne bo konec novega dneva. Pridobivam na hitrosti. Z desno roko ne morem zavirati, leva pa drži vse prazne vrečke in vreče, ki bi odletele iz košare. Pridrveti na travnik me čisto nič ne stane. Na trenutke se mi od te hitrosti zvrti, a kot vedno to obladam in ne zletim s kolesa. Par metrov se to še vedno zdi kot beg pred koncem sveta, potlej pa se kolo v travi upočasni in moram začeti poganjati. Pri tem javkam in rečim kot ranjena žival in nazadnje tudi kričim. V ta zvok uložim vse, edino tako neham čutiti, kaj vse me boli. Brž, ko klikne v glavi, se realnost začne grbančiti in luščiti, pod njo pa je na to vse popolnoma drugače. Zrak naokoli se zopet krepi in drvim naprej. Prispem prav na breg reke in se vzdolž nje namenim proti brodu. Zdaj so tu že takšni kamni, da kaže na sodni dan mojega starega kolesa, vendar se ne ustavim. Slika je razmazana in pretrgana, signal se izgublja. Kamni pod pneumatikami se dvigajo in odletavajo nekam v vejevje. Potem se vračajo nazaj in tolčejo po glavi. Rezgetam kot stara kobila in zapeljem v vodo. To so dejanja, o katerih odločam sama. Samo jaz. Nimam več vreč, čez trenutek niti balance in nazadnje niti sebe. Prostovoljno in na mah spremenim agregatno sad stanje. Potem ves stolkov nemir v meni eksplodira. Iz vode bušnejo ogromni mehurji in preplašijo ribe nekaj kilometrov daleč. Tulim, smejim se in nasploh proizvajam toliko nenadejanih zvokov, da mi od tega tečejo še solze. Tu je globoko, pod vodo sem. Potapljanje mojim hiravim možganom kakor vedno dobro dene. Drugi zvoki in drugi gibi. Jasno mi je, da me bo, kot bom prišla na površje, čakalo precej skrbi. Zato ta trenutek kar najbolj zavlačujem. Potem počasi mežikam, tik nad gladino in upam, da se bom morebiti še spremenila v ribo. Za božjo voljo, naj se spremenim v ribo. Ampak ne, še zmeraj sem to jaz in nosila bom odgovornost. V vikendih so bili ljudje, ki so me videli. Pozneje bodo pripovedovali, da so me rešili, ampak figo, tudi sama bi znala zvesti ven. Priznam pa, da je bilo upitja za en dan preveč. Žal ne morem garantirati, da se to ne bo ponovilo. Nabiranje zdravilnih zelišč ima na človeka poguben vpliv. Ana je prav posebna ženska. Je prevajalka, služi si kruh s prevajanjem in z nabiranjem zdravilnih zelišč. Živi v malomeščanski skupnosti, recimo v majhnem mestecu, kjer je neke vrste izobčenka. Ko sem brala roman, se mi je zdela Ana upornica nekako proti sistemu, v katerem živi. To sem brala bolj kot recimo ta globalni kapitalistični sistem. Ampak ko smo se pogovarjali o knjigi, se je izkazalo, da vi bolj Ano vidite kot upornico proti malomeščanstvu. Kdo je pravzaprav Ana? Kakšna oseba je Ana? Zvlaštni žena je čekala tukaj Vira Bovini, vlastne žije v malom mjeste, Alenka ti kaže, je videla izčepla komu jako rebelku proti sistemu, v katerem žijeme, ali pač so sem si povedali, se ukazalo, že vi to vidite inak, že ona, to je izpovoran proti živote v malom mjeste. Kdo je Ana? Jaka je to žena? Tak, Ana Vartáková je určitě podmínka, která žila jakoby v tom malém městě v určité společnosti a ona se vlastně, můžeme to číst, takže se zbouřila, ale nejenom proti té společnosti, ve které vlastně žila a která ji určitým způsobem svazovala, ale v podstatě se na konci knihy zbouřila i
proti sama sobě, protože Anna Taková je nemocná, je to v podstatě, můžeme to chápat jako příběh o odcházení, vlastně i trochu o smrti, vlastně o umírání, protože Anna ví, že má nemoc, kterou asi nepřekoná, na kterou nemůže zvítězit. Byly tam vlastně v textu nějaké pokusy, nebo v minulosti, že byla i někde u doktora, že se zkoušela léčit, ale to nevyšlo. Takže ona ví, ona si uvědomuje, že má velmi málo času a ten čas, který jí zbývá, se rozhodla jakoby svobodně věnovat tomu, co měla v životě nejradši, a to je právě ten sběr léčivých bylin. Takže děj knihy se odehrála na přelomu června, července, je to vlastně letní knížka. Takže je to vzpoura, ale je to trochu vzpoura i vlastně vůči sobě. A v podstatě jde i o to vítězství, že ona vlastně to dokázala. A není tam vlastně důležitá ta nemoc a to umírání, ale ta cesta, která je vlastně svobodě. Anna Bartáková je gotovo čudakinja, ki je res zaživela v malem mestu, oziroma živi v malem mestu, ampak to njeno zgodbo sicer lahko beremo kot upor proti malomestni družbi, ampak krati se pa ona proti koncu knjige, oziroma skozi knjigo čedalje bolj upira tudi sama proti sebi. Sama sebi se upira. Anna Bartáková, ta junakinja knjige, je namreč bolna, tako da je, in sicer ima neozdravljivo bolezen, tako da je ta zgodba tudi zgodba o smrti, o umiranju in o smrti. In Anna, ker ima zelo malo časa, se v nekem trenutku odloči, ker ve, da je preostaja malo časa, se odloči, da se bo posvetila tistim stvarem, ki jih ima rada. In ena od stvari, ki je najljubša, je prav nabiranje zdravilnih zelišč oziroma zelišč. Zgodba se dogaja na prelomu junija in julija in na koncu v tem procesu, pomemben je ta proces, ne, ona na koncu, vse, pomembna je njena pot, no, na koncu to je ta zmaga. Kljub temu, da ima neozdravljivo bolezen, se ne vda in se ves čas boži in pomembna je ta pot k svobodi. V odluku, ki ste ga prebrali, je bilo nekaj rečeno, bom malo parafrazirala, resnično se lušči, se pravi, ko ona kolesari v naravo, če dalje bolj divje kolesari v naravo, potem nekaj sama sebi reče, resnično se lušči in globoko spodaj je nekaj drugega. To uriv, ktero te bo ukazite, ktero smo prečetli, je, ja sem teď zapomnila, jak se to vika česky, ali je ko ta realita, jak se odloupava a vlastně pod ní je něco jiného. Krabati. Krabati, ano. Krabati a pak se od, jak je to, nevím, jak se vika, jsem zapomnila. In zanimivo mi je bilo opazovati, da Anna najdeva to svojo pot k svobodi v stiku z naravo. Takže Anna nahazi tu svoj cestu k svobodje, tom kontaktu s prirodom, nebo v prirodi. Určitě. Lahko poveste kaj več o tem, kako vi vidite ta stik med Anno in naravo, ker sami knjigi so tudi čudoviti opisi narave, res taki 3D, multikolor opisi narave, ki dejansko človeka prevzamejo. Že, jaz mi možete biti nekaj vic o tom, kako vidite ten kontakt, nebo vlastne ten stah Ani s prirodov, pretože vlastne ta priroda ve knjive je opisana živje, jako barevně, odnikolo, přijde, no, to se rozhodila. Takže jestli můžete říct o tom stavu Anna a příroda. Tak ten vztah je asi hodně důležitý, protože ta příroda, ta tam vlastně zastupuje ty postavy. A ta příroda, hlavně ty byliny, jednotlivé druhy,
ki so tam vlastne najvredejši než ti lidé okolo. Tak samozřejmě ti vedlejší postavy tam taky vlastně tvoří to pozadí, ale já když jsem původně, když mě napadlo o to téma a začal jsem tu knížku psát, tak jsem vlastně si řekla, já napíšu knížku o sběru dary. A ty kapitoly pojmenuju podle těch jednotlivých druhů. Uvidím, jak to bude s dějem. Vůbec jsem moc měla jako promyšlený ten děj, ale bylo mi jasné, že prostě chci knížku, aby existovala knížka, kde je hlavní postava žebříček obecný nebo divizna. Že prostě mi tady chyběl text, kde by se otvíraly květy divizem a kde by to prostě pro mě bylo důležitý, ale na tom prvním místě. No, nějak jsem moc neuvažovala o čtenáři, no, jak to, co tomu řekne čtenář, ale prostě tato ta knížka o těch bylinách, o tom sběru a o tom vztahu k té přírodě, tu jsem vlastně zkusila napsat. A ta Anna Gartáková má k té přírodě takový různorodý vztahy, ona ji potřebuje, ona ji miluje, ale zároveň ta příroda je tam mnohdy jako nepřítel, s kterým ona se musí jakoby utkat. Ona už nemá příliš sil, ona vlastně jakoby postupně se vysiluje, ale přesto si dává jakoby úkoly do těch dalších dní, který chce ještě jakoby zvládnout, čili ta příroda, je to vlastně druh té obživy, ale ta obživa to není, to spíš jakoby to vysílení, ta vehemence v tom, je to takový hodně paradoxní ten vztah v té přírodě, ale určitě tam je jakoby to téma. Seveda je odnos oziroma ta stik med naravo, Ano in naravo je v tej knjigi zelo pomemben. Narava je in zelišča so celo pomembnejša kot ljudje okoli Ane. Čeprav se tudi pojavljajo stranski liki, ko sem začela oziroma ko sem začela razmišljati o pisanju knjige, sem hotela napisati knjigo o nabiranju zdravilnih rastlin, zelišč. Nisem vedela, kakšna bo zgodba, ampak hotela sem, da bi bili glavni liki oziroma glavni junaki, da bi bila zelišča, lučnik pa ognjič, da bi te rože spregovorile, da bi prišlo do izraza, kako se svetajo zjutraj. Cvetovi lučnika, recimo. Tega ne znam prebrati. Zelišča so zelo, zelo pomembna za Ano. Z naravo ima pa precej ambivalenten odnos oziroma tak dvostranski odnos. Po eni strani naravo rabi, po drugi strani je pa narava tudi njen sovražnik, predvsem zato, ker ji s tem, ko napreduje njena bolezen, pojenjavajo moči in je v bistvu na nek način se mora z naravo potem boriti, tako da je ta odnos z naravo predvsej paradoksem oziroma tako ambivalenten. No, ne vem, če se reče ambivalenten. Ja, hvala. Vsakem poglavju posebno zelišče igra glavno vlogo. V bistvu poglave so naslovljene po zelišči, po zdravilnih zeliščih, ki jih Ana nabira. A obstaja kakšna povezava med vsebino posameznega poglavja, se pravi dogodki, in samo zdravilno močjo delovanja posameznega zelišča? Každa kapitola ima titulovano po zdravilini. Jestli existuje nějaký, nebo existuje, je nějaká spojitost mezi obsahem, jako o čem tam se kapitol, co se tam děje, a léčivými vlastně, jak se to, účinky pojedinělé byliny. No, původně to záměr nebyl. Já jsem spíš vzala rostliny, které jsou typické pro to období, to znamená červen. Protože červen je měsíc, kdy roste, vykvete a vůbec jakoby
ma, se musí se sbírat téměř všechno, ten přelom červen, červenec. Takže jsem to spíš brala chronologicky podle toho jakoby reálného způsobu sběru, tak jak to chodí. To znamená, že bříček, který spíše na konci, když už začínají prázdniny, někdy na začátku června třeba ještě nekvete, takže spíš jsem se jakoby nechala vést s těma, jakoby tou přirozenou, tím přirozeným časem, kdy se ty byliny jakoby vyskytují. A každá ta bylina spíš byla spojená s určitým místem, protože vlastně ta Anna Bartáková má jakoby útočiště ten svůj dům, tu svou půdu, ta tma té půdy. A odtud ona vlastně vyráží na tom kole do všech těch světových stran vlastně se sbírat všechno, co tam kvete a roste. Takže tužební byl třeba u řeky a tam vlastně zase nějaké jakoby určitý typ vzpomínky vlastně jakoby čapat, že bříček zase tam se vlastně objevovaly mouky přes dálka, tam se lezlo po skalách, jo, takže spíš i to místo bylo důležité, že se jakoby jezdí na všechny strany a jezdí se jinak. Prvotno nisem načrtovala, spravo ni bilo načrtovano povezava z zdravilnimi učinki, sem pa to organizirala kronološko, glede na to, kdaj se, oziroma po tem vrstnem redu, po katerem se nabirajo, na prelomu med junijem in julijem. Vrman se recimo nabira na koncu junija proti, ko se že začnejo počitnice, te šolske počitnice. Vsaka rastlina je pa tudi povezana z določenim krajem, ne, ker Ana iz te svoje temne podstrehe se vozi na vse štiri strani sveta, kot se v češčini lepo reče, povsod naokrog. Ne vem, zdaj nisem si vsega zapisala, ampak recimo Rman se pelje na Loko oziroma na Travnik, to sem dobesedno tudi rekla, po Šentjanžuku gre nekam v Skalovje oziroma na nek hrib pleza. Skratka, vsaka rastlina, v močvirje tudi gre po oslad, vsaka rastlina ima tudi svoj čas in svoj kraj. Ja sem htjela, da to bila po bielo, opravdu to povídalo tomu realitu. A vlastně jediná věc, kterou jsem tam trošičku upravila, bylo u hluchavky bílé, protože hluchavka je devina, která už v červnu spíše nekrté a už potom by se neměla objevit, ale vymyslela jsem si tam kvůli tomu jakoby starý mlín kamení, který jakoby šířil takový chlad, vlhko, a kde bylo vlastně o několik stupňů chlad atmosféra jako chladnější, takže tam já jsem potřebovala mít v té knize i tu hluchavku. Když by bylo jasný, že už je trošku jakoby časově mimo, takže na tu hluchavku se jelo k tomu míní, kde byla taková jako atmosféra jako pozdější, všechno tam jako bylo, tak to bylo jediný, teď co jsem se jakoby upravila pro své potřeby. Protože jsem se tu knihu nedokázala bez hluchavky. Ano, a dobře, že jsem to dala. No, ano, to knjigo sem želela napisati kar se da verodostojno in tudi realno, glede na to, kako v resnici rastline cvetejo. Edino izjemo sem naredila pri mrtvi koprivi, pri beli mrtvi koprivi, zato ker morate vedeti, da je tudi tega, tako pod opombo, tudi škrlata rdeča mrtva kopriva obstaja, ampak tukaj ta bela mrtva kopriva je veliko pomembnejša in ker sem jo kot želela imeti v knjigi, sem si izmislila nek stari mlin, kjer je posebna atmosfera, hladnejše, zato se vse zamakne za nekaj časa, skratka zato, da v času, kjer je pač potrebno junija v resnici mrtva kopriva ne cvete več. Ampak pri tem starem mlinu pa še cvete, ker je zamaknjeno. Jaz bi samo še nekaj dodala, eno zanimivost, ampak bom najprej v češčini povedala, ker to je za gospo
Adamovo. Jako zajimavost, jako že v slovensku tohle skutečně existuje, že třeba ve Škocianu, jako je prostě taková, jak se tomu říká, no je to hluboko a vlastně tam dolů pak je propast, ano, taková propast, že a vlastně když tam jsou skvělé jeskyně, takže vy ještě musíte přijet, to si myslím, musím ukázat, ale vlastně to vedle jeskyně je prostě propast a tam dolů skutečně rostou rostliny, které okolí ještě asi z ledové doby. Takže prostě ano, jste to věděli. Jsem samo povědala, kdyby Škociána, nevím, če věste tam jena, to je jisto Goveč, vědu, to je město z Mirko záhod podrobnosti, ampak tam jena en preplat, kjer dejansko noter še vedno rastejo neke rastline, ki nikjer drugi v okolici gor ne rastejo, še celo iz ledene dobe. Skratka, tako da dejansko tudi to v knjigi ni izmišljena scena, to je mogoče realno. Vsaj, kar se Slovenije tiče. Vsaj, kar se Slovenije tiče. Ja. No, meni je v spominu ena izmed scen, ki mi je najbolj ostalo v spominu, pa je tista v Pragi, ne, ki je nekoliko bolj družbeno organizirana, kjer Ana zavrne delo pod nemogočimi pogoji v prevajalski agenciji, in potem pride do nekega trga, kjer so napravili pač gredice z ogničem. In obdela, profesionalno obdela to gredico z ogničem, lepo postriže vse to. Nekdo si je ta ognič zmislil za to, da bi pač zaslužil, da bi dal zaslužiti pač tistemu firmi, ki je nasadila ogniče, ampak Ana to po svoje obdela. In tukaj sem dejansko videla povezavo med ogničem kot rastlino, ki zdravi rane, in Aninim dejanjem, ki je v bistvu, lahko poveste kaj več o tem, no? To mi je bilo eno od najzabavnejših scen v romanu. Jaz sem zapomnila, da se vika mesiček v bistvu, ne, kar se vira. Jedna z najugljivnejših cen je vlastno ta strada, vlastne Ana tukaj strasi praci, da bo odejde, že nekaj spoločnicovat, a najde si na namesti, si všine to mesičko. A prosti každi pite, prosti odštine. A vlastne, aha, kakšno je bilo vprašanje, oprosti? Ona profesionalno obdela te gredice, ne, v bistvu spremeni nekaj, kar je bilo mišljeno kot estetski okras mesta, spremeni v prvotno namenost, tako da zdravi, zdravilno zelišče, ne. Ampak kakšno je bilo vprašanje? Ja, mislim, če lahko ve kaj več o tem, okay. Ne, tukaj ona, ne vem, kakaj, jaz v njej vidim upornico, ne, aha. Tukaj, ne vem. Vlastne, že ona tim, jak spriha kvete, mění ten, tu estetickou funkci v tom městě, toho městičku, to v původní funkce, takže a jak to vlastně, nevím, jestli můžete říct něco o tom. No všude, kam se Anna Bartáková, kam zavítá, tak ona stříhá, to si nemůže do pomoc. Takže pokud vidí po někde, že si tam někdo na záhonech, na náměstí v Praze, vysadil měsíček a on kvete, tak ona to samozřejmě uvede jako v praktickou, ona to použije, že jo, když tam třeba možná i hrozí, že jsou tam kamery, že je vidět, tak ona to prostě riskne a prostě si z toho vezme to, co potřebuje ona, jo, tu kosmetickou funkci ona v tom nevidí, ona to vlastně hned v hlavě dokáže i přepočítat, kolik toho má a má z toho vlastně ten výhled, takže a možná prostě, jak je nemocná a jak už se jakoby rozhoduje, tak jedná rázně, možná, že rok předtím by se takhle nechovala, ale teď už je to prostě žena těch rozhodnutí, že už si prostě to svoje najde a vezme. Takže není to věc. Ana Bartáková, kamor pride, jednostavno je, če kjerkoli zagleda zelišča, se pač ne more upreti. Tako da, če vidi sredi mesta na neki gredici pred mestom hišo ognič, potem ga bo seveda
postrigla, zato ker ona pride pa striže. In za njo estetska funkcija ni pomembna, ona tega ne vidi, ona pogleda, če zagleda zdravilno zdravilišče, takoj zna izračunati, koliko bo zanj v odkupnem centru dobila. In mogoče je to tudi posledica tega, da je bolna, da je nekako bolj odločna, da manj okleva oziroma ne pomišlja. Mogoče se prej, kakšno leto prej, ne bi tako radikalno lotevala zadev, zdaj pa enostavno si poišče to, kar rabi, pa vzame. Tako da to je verjetno posledica tudi njene bolezni. Se pravi, v soočenju s smrtjo, v bistvu dobi to odločnost. Takže to razum, ki je možna in nastavljena v tomu, že da se stoji pred smrti. Tako je taky důležitá než ta estetická funkce, to důle vlastně kontroluje suchost, mokrost, vlhkost. Jakoby nezáleží, jestli to tam někomu dělá jako radost, jestli je to suchý a je to plně mokrý, je to první signál. Takže musí začít pracovat. Ja, za njo estetska funkcija res ni pomembna. Ona vedno pogleda, če je suho, mokro in če je suho, potem je funkcija tega, da pač tako bere. Meni se konec romana se mi pobere kot Beckettove zgodbe za nič. Že konec romanu se mi tukaj, ko jak se žika zgodbe za nič od Becketa. In kot to so povitki Fronic, tako doslovnje, od Samuela Becketa. Že napisal tudi povitek. Potem sem vprašal, če... It's a story about nothing. Ja, o ničem, no. Povitki o ničem, ali to je poznava knjižka, ne vem, jak se to že kar česti povedi. Ker gre dejansko za umiranje tega srednjega lika, pripovedovalca, s tem, da Beckett seveda svoje pripovedi, svoj tekst osnuje zelo tako, zelo monokromatsko, črno-belo. Vaš tekst je tako multikolor. V bistvu, ko Ana umira, je na nek način če dalje bolj živa. Te bare če dalje bolj bleščeče, močne postajo. A mogoče poznate to besedilo, je bilo tukaj kaj bližine s tem besedilom, s temi besedili za nič. Se všimla, že in Beckett imel te knjize, ko je tam, je to šibje, umira recimo človeka, ali u Becketta je všechno takove črno-bile. A u vas, čim víc se bliži smrti Ana, tak čim víc je to barevné, jako multikolor. Takže otázka byla, jestli jste znala ten text, nebo od Becketta? Ne, určitě ne, určitě ne. Já jsem, já jako vím, je to trošku paradoxní, že jsem psala knihu o umírání, o smrti, ale zároveň jsem to chtěla napsat jakoby knihu jako oslava života, jo, jako tu svobodu. Tam, jestli tam vlastně tu Annu Bartákovou něco svazovalo, to samotné období, protože ona věděla, že má málo síly a že je toho hrozně moc kolem ní, že to asi jako nezvládne, ale stejně se rozhodla, že to všechno udělá, že si se sbírá všechno, co bude prostě k dispozici. A že prostě paradoxně, když neměla sílu, tak ji v sobě našla, i když tam a vyvinula ji, jo. Bylo to všechno tak jakoby vehementní a v podstatě ten konec, nebo aspoň teda já to chápu a tak se to zamýšlela, je šťastný konec. Je to vlastně, protože ona se dostává vlastně na vrchol té své práce a vlastně v závěru si uvědomí, že už že to zvládla, že to dokázala, protože ona jako nemohla odejít, protože byl ten červen, to období nedokázala pustit. To ji jako vázalo pevně těm listům nad tím, jo, ale ten konec byl právě jako pozitivní v tom, že ona si dokázala říct, tak teď mám všechno, teď už jsem to, dokázala jsem to, jako můžu, takhle to má být, takhle jsem to chtěla. A tím pádem je tam vlastně to uvolnění, to vyvalití, to uklidnění. Takže se psychicky nešlo vůbec o ty
fyzicky, co jí bolí, samozřejmě taky tam ta bolest byla jako přítomná, měla zranění ruky a podobně. Ale že se dokázala psychicky sklidnit a našla nějaké jako, to usmíření sama v sobě. Nisem te knjige, Beketove knjige nisem poznala, sem pa kljub temu, da sem vedela, da pišem knjigo o smrti, želela tudi napisati v bistvu slavospev življenju. Ne? Se pravi, da ni to samo enostransko. In Ana, čeprav je vedela, da nima veliko časa, je to se odločila, da bo vse zmogla in je nekako zaradi tega kar dobila to moč, čeprav je fizično jezno dobila moči, ampak na koncu od nekod to moč je mala. In tudi ta konec knjige je zame srečen, ker je ima Ana nekako občutek, da je vse je zmogla, vse je uspelo in je dosegla nek psihični mir, oziroma se je pomirila samo sabo. Nek mir je našla, no? Pa neko olajšanje. Predvsem psihično, čeprav je bila ta bolečina tudi močna, ampak ta psihični mir. Bi še kaj sami povedali v romanu ali pa mogoče tudi še v svojem drugem romanu, naslednjem romanu? Zdaj ste mi tudi sama jako o romanu, o tom romanu nebo o dalšem predmu. Mě teď napadlo, abych čtenáře nevystrašila tím, že je to pouze o zbylé činitě. Je tam mnohem víc věcí. Je tam i možná trochu kriminální zápletka. Něco se tam stane. Nevím. Něco se tam stane. A je na nás, abychom si to nějak jakoby ty nitky našli. Není tam opravdu někdo, kdo... Nenechte se zaskočit tím, že to je pouze o sběru bylin. Je to o sběru bylin. Každá kapitola je o jedné bylině, ale zároveň je to taková jakoby přikrývka něčeho, že tam jakoby pod tím jsou ty psychologické vztahy mezi obyvateli. Je tam vlastně toho mnohem víc, než v těch pytlích byly. Je tam ještě jako spoustu jako dalších rovin. Takže včetně kriminální, možná trošku záhadný kapitoly. Takže... Zdaj, da se ne boste ustrašili, da je v tej knjigi samo o zdravljenih zeliščih beseda teče. Ne. Tam noter v tej knjigi je tudi kriminalna taka, kriminalni zaplet, nekaj se zgodi, več ne povemo. Tako da mora bralec ves čas te nitke skupaj povezovati in sam spletati zgodbo. Zanimivi so tudi psihološki odnosi med temi prebivalci tega mesteca, malega mesteca, tam predvsem pa ta kriminalni zaplet. Ja, ešte dodam. Izo pa še dodala, ne, da sem to brala. Mislim, to je... Že ko sem prvič brala, berem. Sej, gledam pa, zakaj jaz te knjige ne moram odložiti? Nisem edina taka. Jaz knjige nisem mogla do konca odložiti. Pa jo nabiram v zdravilnih zelišč. No, ampak ne bom povedala, zakaj. Ne? Priporočam, da si knjigo preberete, pa malo razmišljate, kaj je tisto, kar te vleče, da prebereš, da ne moreš knjigo odložiti. No. Jaz sem eno vzikala so skušeno, že ja, prostje, ja, zžitka se mi stava, že fakt jako ne odložim knjižko, protože običajni musim delati neco inijo, da bi sem si musela biti čas, ja sem jih prečetila ber jedno od ne. Ja sem prostje knjižko ne mogla odložiti, ali nekaj, pa da sem proč, pa sem to zistila, ali až, když sem to začela čitati, to je zanimavi. Co může být zajímavý podat odbíraný léčivý? Mě původně ani nenapadlo to, přestože jako
tím byly nám vztah, mám už od dětství, no. Jsme se mezi dětmi, nebo v naší rodině byla ta tradice jako zbírat a odevzdávat ty byliny. Tak mě prostě 30 let vůbec nenapadlo tohle téma použít jako román, protože co bych jako o tom psala, jo. Ale najednou je tady knížka, každá kapitola, co kapitola to bylina, a nic jiného se tam skoro neděje. A no, jako, skoro. A jako funguje to, hlavně mě to fungovalo, i když jsem ji psala, já jsem jo, jako sama pro sebe, že mi to jako dávalo smysl. To je jsem moc ráda, že to dává smysl třeba i čtenářům a jiným lidem, ale důležité bylo, že jsem si řekla, tuhle knížku dokončím, ať se děje, co se děje, i kdybych měla napsat jednu knížku, tak tuhle prostě dopíšu. A je to prostě jenom v tom zběru. Super. To je taková záhada. Mm-hmm. Já to knížko, já jenom přeložím. To knížko, ko sem dobila idejo, da bi v tem pisala, sem bila tudi presenečena, ker pravzaprav od zelišča nabiram 30 let, od malih nog in pravzaprav mi je tudi pisanje mi je bilo veliko veselje, tako da sem še toliko bolj vesela, če slišim, da je tudi da je bralci in bralce tudi da je ta knjiga. In slovenščina se odlično bere. Tudi v češtini se odlično bere. To ne vem. Če se res je, mislim, to je više ni pol. Če se knjiga ne bere v originalu, v redu, potem je tudi prevesti ali ne mogoče. Jaz, vsaj to je moja izkušnja, jaz ne znam prevesti, da bo napisane knjige dobro. Mislim, znam jo, mislim, tako da bi drugač zvonila, da se prevedem, kako je v originalu. Ja, tako da. Vigornje, če vlastni knjiga ali knjižka se Vigornje čte, že. Da že kaže vestovišnji, jaz sem dodala že originale, protože inak se to ne da. Viš, originalne ni dobře napsani, a fakt tak pečljive redance se mu dlouho nevidela. Takže to bo kdo. Ještě bych chtěla říct, že kdyby se čtenář potom smáli, tak bych dala utěšená, protože vlastně to, že to téma no. je vlastně jako tragický, že jo, tak když, no. když řeknete někomu, o čem kniha je, ono to vlastně nejde se struční v pár větách, jo, je to prostě, i když jsem to četla po druhým potom a upravovali jsme, tak s některý pasáž, prostě, u nich jsem se smála. Ano, já taky. Protože to téma, jo, je to postavu, s tím dějím své rádný přístup k životu, ona má ty svoje pravdy, které si prosazuje a takže, když by to v tom čtenář viděl, tak by to ráda. Še najbolj bi me veselilo, če bi tudi bralci se tako, pač, če bi začutili tudi ta humor, ki je v to knjigo vložen, no? Ker ko sem knjigo, zdaj govorim o njenem imenu, da vse sem pomešala. Ko sem knjigo pisala, ko sem jo pregledovala za nazaj, sem se na določene trenutke smejala, tako da upam, da se ne bojo bralci. Čas se nam izteka, jaz bi vas povabila, da se skupaj z avtorico premaknemo v sosednji prostor, kjer bo avtorica Bogumila Adamova tudi podpisovala knjige. Knjige bojo danes po nekoliko zniženi ceni, če se ne moram. 19,90. Nam pa založbi Police Dubove zelo veliko pomeni vsaka knjiga, ki jo kupite, ker s tem pravzaprav podpirate delo ene skupine pač, ljudi, oseb, ki poskuša v Slovenijo pripeljati knjige, ki so popolnoma izven mainstreama. Ja, in ki so recimo tudi iz češčine, polščine, založba je večinoma specializirana za to. Ja, dobre knjige. Vse brez sodelovcev, kot je Alenka ali pa Jana, obe Jane, pa Petra je tudi tamle, itak ne bi bilo nič, tako da Alenka, hvala, da si se pripravila tako lepo za današnji večer. Moc krat dekuju, že ste šijala tako, že ste udelala tako dobro cestu. Radost, nebo jak to říkají Poláci, celá příjemnost po mojej straně.
Torej, najlepša hvala Bogomili Adamovi za čudovito knjigo. Želim vam še veliko takšnih knjig, ki prepotujejo temo in pride v svetlobo. Hvala Tatjani, bralcem pa hvala za branje. Hvala, da ste prišli. Hvala, da ste prišli tako veliko.